Tak a teď pár kuriózních zpráv. Tahle první, to jste asi sledovali, Český lev, kde se měl objevit pan Kerry, americký filmový herec, a k tomu je titulek. Myslela jsem, že je špatně přešitý, říká o falešném Kerry šéfka filmové akademie. No, on Kerry mu teda podobnej nebyl, byl podobnej několika českým hercům, ale nechci je jmenovat. Ovčáček je jako šikanovaný šplhoun, ani Husákovo okolí nebylo tak ubohé. To je pan mluvčí prezidenta republiky. Podle průzkumu se Češi cítí staří v 74 letech, ale sex mají bez ohledu na věk. Tím je zřejmě myšleno i přes 74. Sfušovaná žádost dostala 4,5 milionu, sportovat 100 tisíce lidí, ale nikdo neviděl. Dostali 4,5 milionu na sportovní akci, která vůbec nebyla. Ale když si pak o tom čtete, tak zjistíte, co všechno porušili ty podvodní žadatelé, když si o ty peníze žádali. A zajímavé je, že oni neměli oprávnění živnostenský, neměli potvrzení, povolení, nic. A že na to nikdo nepřišel během té žádosti. Dostali 4,5 milionu a předpokládám, že nejsou k nalezení. Za 2 hodiny 16 vykradených aut, mám málo peněz, hájil se zloděj. Dělá, co může. Maka. Bohatý indický pár nemá děti, tak odkázal majetek opici. Jde o to, jaký mají majetek. Jestli odkázali knihovnu, nebude to pro ní radost. Pornoherečku vyslýchali kvůli zákazu řízení, pak nasedla do auta a odjela. Jde to. Jde to. Tohle je dobrá země. Polovina mužů tvrdí, že pravou lásku potkala 5x za život. A co je na tom, jako? Já vůbec nechápu, proč se tím někdo vzrušuje. A kvůli výzkumu lidské řeči vědci opili zpěvné ptáky. Rád bych upozornil, že to udělali američtí výzkumníci, kdy dali ptákům alkohol, aby zjistili, jaký bude mít vliv na jejich zpěv. Tak v Praze v noci takových ptáků zpívá plno. A tam, co bydlím já, jsou dva, který už na dálku poznám podle zpěvu. To se na mě mohli obrátit, já bych jim řekl, jak zpívá ožralej pták. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.